kamerou jsme navštívili městský útulek pro psy Lesan. Jaký je aktuální stav pejsků, kterým útulek poskytuje střechu nad hlavou? Tak v současné době je stav poměrně nízký, naštěstí, ale jinak běžně tady prochází útulkem zhruba 150 nalezených pejsků nepomohlo by k většímu objasňování zatoulaných psů celoplošné čipování? No určitě čipování jako celoplošně by byla vynikající věc. Bohužel zatím obce a města to řeší, teda vyhláškou města. Co já mám informace, tak v podstatě v Praze a v Brně se dohledatelnost pejsků díky tomu čipování zvýšila na 53 až 58% a v Děčíně dokonce na 60,5%. Odpovědnost chovatelů zvířat se předpokládá, a to jak při řádném promýšlení, zda si vytouženého němého tvora pořídit, tak i při zvažování, zda jsme schopni ho zahrnout patřičnou péčí, a to nejen psychologickou, ale i materiální. Vzhledem k tomu, že pes nerespektuje hranice města, tak si myslím, že je velice dobrý čip, který je aplikovaný pod kůží a tím pádem, když je čip aplikovaný a je řádně zaregistrovaný v některém z našich registrů, tak pak je ta dohledatelnost daleko snažší. Pejsci tím, že vlastně dlouho zůstávají v útulku, my nemůžeme najít majitele, je to opravdu. Detektivní práce, strávíme s ním spoustu času a spoustu peněz za telefony a tak dále, někde se ani majitel nedohledá. Tak vlastně díky tomuhle čipu my čtečkou akorát přečteme číslo a registr, v kterém je zaregistrovaný, dá tomu majiteli vědět, kde toho psa má. Ty lidi tím daleko víc ušetří, než co se týká čipování. Čipování není až tak veliká, veliký náklad na toho Pejska. Řádově se to pohybuje 500 až 800 korun, záleží u kterého veterináře. Ne každý je příznivcem čipování. Jak se díváte na? argumenty odpůrců tohoto značení zvířat? Čipování je téměř bezbolesné, je to injekce, která se aplikuje zvířeti pod kůži. My čipujeme opravdu několik let a můžu říct, že Většina psů čipování snáší daleko líp než nějakou bolestivou injekci. Když to srovnám třeba s označováním dobytka nebo s označováním chovných psů tetováním, tak je to daleko humánnější a daleko méně bolestivé. Jsou tady různé takové diskuze, jako že psům se čipy vyřezávají a tak dále. Já vlastně na útulku pracuji 20 let. Za 20 let jsem neslyšela jediný případ, že by pes přišel s vyřízlým čipem do útulku, nejenom k nám, ale i do jiných útulků. Provozovatelka kralupského útulku Lesan Monika Kolková zmínila pozitivní statistické ukazatele měst, kde se povinné čipování zavedlo. Jaká je v tomto ohledu situace v Kralupech nad Vltavou? Jednáme s městem, nejenom já, ale i městská policie a odbor životního prostředí prosazujeme to, aby, aby ve městě bylo povinné čipování a co se týká nás jako útulku, tak my veškerý pejsky, který projdou tulkem, tak čipujeme. Čipujeme už je dlouhodobě a zároveň i zaregistrováváme do Národního registru, aby opravdu ta dohledatelnost byla stoprocentní.